přináší změnu. Největší zemědělské odbory volají po konci blokád. Většina uzávěr pomalu mizí. Protest už ostatně trvá 2 týdny a komplikuje život dopravcům, těm domácím i zahraničním. Někteří přiznávají strach přes Francii jezdit. Blokády, hořící sláma, ale i vyhazování nákladu z cizích kamionů. To je odvrácená strana protestu francouzských zemědělců. Vadí jim, že se do Francie dováží někdy i pod cenou cizí zboží. S blokádami nemám problém, bojím se ale o sebe. Stává se, že přijdou, převrhnou kamion a spálí všechno, co je uvnitř. Ti, kteří můžou a nehrozí, že se jim zboží znehodnotí, vyčkávají na hranici. Jejich šéfové jim radí, ať zůstanou zatím doma, jinak přijdou o náklad a oni o peníze. Podobné zkušenosti z aktuálních cest přes jih Francie mají i někteří čeští řidiči. Vidí, že vytáhli z auta jakoby násilím a dva ho drželi, zbytek prostě vyplenil náklad. Není to nic příjemného, když toho řidiče ohrožuje 30 lidí. Jeho společnost tam proto zatím kamiony neposílá. Další řidič se sice setkal v úvozovkách jen se slovními útoky, ale zpoždění, které nabral, ohrozilo náklad. Šel jsem za policistama, řekněte mě, mám tam naložit čerstvý maso, potřebuju jet. Tak mě policista řekl, zavolej si na pojišťovnu, vypadni. Pomoc žádná, stojí s nima. Rozkaz nezasahovat potvrdil i francouzský ministr vnitra. Zemědělci nejsou delikventi, bojují o svou obživu. Ovšem napadání kamionů mělo být červenou linií, za kterou neměli farmáři jít. Nebudeme akceptovat útoky na prefektury, obchody nebo kamiony, které převážejí cizí produkty. Někteří zemědělci přitom k útokům otevřeně vyzývají. Navíc nedělají rozdíl mezi produkty, které do Francie směřují, a těmi, kteří přes ní jen putují. Prezident Macron by měl v Bruselu pro zemědělce vyjednávat výhodnější podmínky. Evropská komise oznámila, že se bude omezovat dovoz kuřat, vajec nebo cukru z Ukrajiny. Ostatně zemědělce bylo v Bruselu slyšet hodně. Anna Kadavá, CNN Prima News.